tomhle videu napíšem největším pecumulator X youtuberů v Československu a zeptáme se, jestli mi nepůjčí Titanica. Začneme od těch nejmenších youtuberů a postupně se dostaneme až k těm největším. Jako například Dodo. Začneme tím, že napíšem Jungelsovi. Musíme napsat něco, co by ho přesvědčilo, protože minule mi ani neodpověděl. Ale podle mě by ho přesvědčilo, kdyby ten Titanic, na který se budu ptát, byl co nejvíc podobný k jeho obličeji. Upřímně je to nejpodobnější Titanic Nightmare Catce. Takže napíšeme mu, nepůjčil bys mi Titanic Nightmare Cat, protože vypadá jako ty. Tam posláno, jestli tohle se trošku neurazí, když mu řeknu, že Nightmare Catka vypadá jako on. A chtěl bych tě mít u sebe. Chtěl jsem říct v sobě, ale trochu divný, jako ve svém inventáři, kámo, ale tak dobrý, napíšu mu u sebe. Tak jo, postupně se budeme posouvat nahoru, ale čeká třeba Fizzy nebo House nebo Dodo, ale teďka začnu mě komentovat, takže napíšu třeba Bubovi. On nám tam minule odpověděl, tak doufám, že mi odpoví teďka. Ok, musíme vymyslet zase něco, co by ho přesvědčilo. Když spojíme na jeho Instagram, tak tam má nějaký fotky autem a tak dále. Kámo, tam má nějaký BMWčko, on je určitě bohatý, takže mu napíšeme. Vidím, že jsi rich. Tak by ti určitě nevadilo mi půjčit Titanica, že jo? Podle mě to bude fungovat, ukáže to vypadá v tom chatu. To vypadá legit, kámo. Ok, Jungels už nám odpověděl, takže to se ale musíme počkat až na konec videa, až nám všichni odpoví. Já si myslím, že v tomhle videu nám odpoví ještě víc lidí než minule. Víte, co jako další, komu jsme mohli napsat, je Fizzy. Fizzy jsem dá říkal, že to bude postupně se zvyšovat, nebo jde třeba dodat, tak si necháme nakonec, ale víte, co já se nudím. Fizzy mi nakonec minule i odepsal. Jo, jasný, ale ne, že mi zmizí moje Robuxy, takže vypadá, že by mi ho fakt půjčil. Když zatím tak přemýšlím, tak on vlastně ani nemá Titanica. Víte, co říkal jsem, že budeme to postupně zvedat, ale napíšu Houseovi už teďka, protože mu chci hrozně napsat. No, ještě asi po pátý, co mu píšu bez odpovědi, to nevadí. A já vím, že mi jednou odepíše. Napíše mu čau House, kdy bude House Tour. Ne, teď vážně. Chápete, jakože podle mě to je vtipný jako House, kdy bude House Tour, jakože kdy udělá takový ten tour z jeho domu. Já vím, že to je super vtip. Nic neříkej. Půjčil bys mi plus Titanica na video? Asi myslím, že určitě nebude proti. Podle mě to vyjde, kámo, hrozně doufám, že to vyjde. O můj bože, já se těším, až se podíváme, co mi odepsali ti youtubeři, už mi odepsal Jungels, kámo. Takže to chci podívat. Jako další, komu napíše, bude Medvídek, ten minule mi půjčil svůj účet, za což jsem byl mega rád, takže jsem mi to půjčil Titanica. Média mi tady píše, že kvůli minulému videu, když jsem si psal s Natálkou, asi tady kvůli tady těmhle pár pixelům, vůbec nevypadá sousnn, ten blur úplně v klidu, nic se tam neděje. Pak ne, kámo, přísám. Medvídek je teďka v Egyptě, takže se ho musíme zeptat nějak rozumně. Čau, Médio, jak se má faraon? Myslíš, že bys mi z Afriky mohl půjčit Titanica? Vůbec to nedává smysl, to nevadí. On to stejně pochopí, že to má udělat. Jako další, komu napíše mi Varmy, a ten mi minule odpověděl taky, ale řekl ne, protože mi nechtěl půjčit účet za 40 tisíc. Já to úplně chápu, že mi nechtěl půjčit účet za 40 tisíc, protože já bych osobně taky tak někomu svůj účet nechtěl půjčit, ale tak teďka se zeptáme na Titanica. To mě schválně zajímá, jestli už pro něj bude v pohodě. Čau, Varmy, snad teď nevaříš. Jakože Varmy vaří, kámo. Prostě to jsou tak geniální jokes, prostě next level. Pardon, ale myslíš, že bys mi učil Titanica na video? To jsi mi odepsal, ale ten bohužel nemá Titanica, takže to se nebudem zobrazovat. Je mi to hrozně líto. Teďka už se přesuneme na větší youtubery, protože všechny menší už jsme prošli. Začneme tím, že napíšeme Rizimu. Samozřejmě musíme mu taky napsat zase Vifriz. Ale tentokrát, aby jsme byli noví, tak napíšeme Without Riz, prostě víš to, bez Rizu. Třeba si řekl, že jako se mu nechce chodit, že nechce být moje Roblox holka, mi neodpověděl, ale když mu napíšu bez Rizu, tak možná si nebudeme myslet, že se snažím zvalit. Čau, nepůjčil bys mi Titanica na video? Možná by mi ho mohl půjčit. Tak uvidíme, co se stane. Tak jo, teďka už se dostáváme k Dodovi a to mě fakt zajímá, jestli mi Dodo odpoví, protože my jsme si psali, už jsem se ho jednou ptal, že jsem chtěl reálně Titanica na video. Zeptal jsem se, hej, nepůjčil bys mi Titanica na video, to by bylo fire video as fuck, koupil jsem si tvůj merch, nosil bych ho v tom videjku. A myslel, neskemneš, já jsem vlastně říkal, jo, jako takový ty fialový čertíky, potom mi neodpovídal třeba 5 hodin, tak jsem vlastně ne, neboj a stejně mi už neodpověděl. Tohle kolo na Dodo, aby mi začal odpovídat na zprávy. Nemusíš se bát, kámo, Dodo. My teďka nedávno psal, že byl hide and seek o 10 000 korun Fortniteu. Bohužel to pokud nějak nevyšlo, ale to nevadí, ale bylo to cool, že mě pozval, za což děkuju. Tam jsem ho teď znovu. Čau, nepůjčil bys mi Titanic do peta? Dodo je taky zvířátko, tak by to mohl být nějaký pet v pet simulátoru. Celkem mi to dávalo smysl. Mě možná taková maličkost. Asi, jestli nemáš Titanic Doda, tak nějakýho jinýho. Kapeš, tak. Ok, už mi odepsal i Média, takže už máme tři youtubery, co mi odepsali. Máme Jungelse, Médio a Trospiho. A ještě uvidíme, kdo všechno odepíše další. Takže teďka ale ta zkusíme napsat Dodovi a rovnou mu k tomu pošlem. Tady musíte vidět, že jsem poslal takovouhle fotku Dodovi. A hej, krasavče, omylem si mi dal zobrazeno. To podle mě super, co tady zakroužkovaný takový. Tak moc taková nafouklá hruď. Nevím, jako co si tam do sebe píchá, ale určitě to nebude nic zdravého. Určitě to nebude žádná vakcína proti nemoci. Ještě jsem zapomněl na Natálku, takže určitě napíšem i Natálce. Ona mi myslím, že mi ani neodpověděla na to. Dala mi zobrazeno. Taky pošlem tady tohle. Mimochodem, abyste věděli, co mi poslala. Žádný fotky mi neposílala. Čau, Titanica na video. Natálka je právě teď někde v Chorvatsku a tady se dívala na nějaký meno, kde mají domácí alkoholový nápoje a chorvatsky se to řekne domácí alkohol.
alkoholná pi. No tak to je neuvěřitelný. Počkej ještě. Hele, minule jsme psali na real Natálku, zkusíme ji napsat na normální Natálku. Dobrý, a teďka nám stačí už jenom čekat a uvidíme, kdo odepíše. Na těch Titaniků budu mít na tom účtě v jednu chvíli a i víc za nás. Uvidíme, jak to dopadne. Jdeme se podívat na odpovědi. Celkově mi odepsal 1, 2, 3, 4, 5 lidí, což je podle mě dost dobrý. A napsal mi i teda stej teďka, což jsem ani nepsal, ale na to se taky podíváme. Jo, myslím si, že jsem mohl začít varmím, který mi odepsal čau jakého, takže ten by mi toho Titanika asi půjčil. Doufám, že mi ještě třeba dneska odpoví a půjčí mi ráno toho Titanika. Uvidíme, to ještě ke konci videa se k tomu vrátíme určitě. Jako další, kdo mi tady odepsal, je teda Natálka, tam mi odepsala z obou účtů dokonce. Takže najednou mi napsala, čusem v Chorvatsku. To jako v Chorvatsku nehráš Roblox, nelži, já vím, že tam hráš určitě Roblox po večerech. A na druhém účtu mi napsala, čauky, určitě asi nepůjčím, promiň. Ani nefungoval datel, kámo. To jsem myslel, že bude fungovat, je fakt smutný. Zatím nikdo půjčí Titanika. Na jako další, jsme se mohli podívat Medvídka, protože ten si myslím, že mi ten účet mohl půjčit. A jo, nakonec necháme ste a Jungle se. Prosím, kámo, teda účet, doufám, že půjčí to Titanika. Ty ono, kdo bych ho teda měl, bohužel jsem je všechny prodal za 6 bilionů, GG. Ne! No, tak to je hodně GG, teda za 6, jo vlastně, omylem přece udělal tu blbost, že prodal svého Titanika za 6 bilionů místo 6 trilionů. Že udělal nejhorší trade, kámo, v historii prostě. O můj bože, to je hrozný video, skrně podívat na jeho kanále, kde to tam fakt udělal. Ach jo. Dobrý, jako další si podíváme na steje, protože tomu jsem ani nepsal, takže Omelika psal jako jen tak, takže jsem jim podívat, co je napsal. Jinak, kdy budeš chtít natočit nějaký video? Let's go, bude video se stejem, kámo. Roblox se stejem. Na to si určitě počkejte, jestli chcete video se stejem 12, tak pište to do komentářů. Počkej, měli bychom nejspíš něco odepsat, co? A víš, že prostě hned, jak to bude fungovat. Mám hroznou chuť, já se si nechce zatočit Roblox, ale myslím si, že mě za to tak maximálně zmlátí, takže to psat nebudu a uděláme třeba něco na hlavní kanál nebo tak. No a jako poslední záchrana, co může být tady u tohohle videa, je Jungles, kámo, prosím, ať má nějakého Titanika, co mi může půjčit. Kámo, já jsem se zeptal, to nepůjčuje mi Titanic Nightmare, protože vypadá jako ty a chtěl bych tě mít u sebe. Sorry, já nejsem na kluky, ale pane, co znamená jo nebo ne, tak se zeptáme, a co ten Titanic? Plus, plus. Kámo, upřímně já si trošku myslím, že potom, co tady nějací youtubeři, nebudeme se bavit o kom, skemovali Titaniky, tak asi to žádní youtubeři nechcou stejně na zem půjčovat, což je teda dost smutný a nevím, jak to ještě dopadne. Ještě zkusím na někoho přesvědčit a jestli to fakt s někým nepůjde, tak to bude fakt špatný. Takže tohle jsme se tím odepsali, všem jsme se odepsali zpátky a uvidíme, co kdo odepíše a snad toho Titaniky nějak dostaneme do toho mého inventáře, kámo. Tak teďka večera, byl jsem se mezi ním ostříhat, ale teďka mi zrovna odepsal Dangles, že by mi půjčil Nightmare Ketku. Takže se na to jdem podívat, kámo. Jsem na něj napojil, tady jenom já a Dangles, jsou očividně hraje na právě lobičku. Kde se mi schovává, kámo? Dej mi tu Nightmare Ketku. Proč se mi to načítá teďka? Zrovna teďka bych potřeboval to bylo načtený co nejdřív. Jako jsme tady teďka s Danglesem, co jako teďka? Vem ten trade, on ho odmítnul. Dej ten trade, o můj bože. Let's go, kámo, já si stranu, že mu teďka fakt půjčí. Co za to? Shout out. Rovna je Sailor Egg, já nevím, jako to. On se za to, že mi půjčí Titanika něco. Kontakt na mamku. Kámo, ne, nebudu dát kontakt na svoji mamku. To teda nebudu dělat. Kámo, já potřebuji půjčit to Titanika, ne, že nebudu mu dát za to kontakt na svoji mamku, kámo. To ani nemyslí. Wait, musím unlock. Kámo, Dangles je fakt blázen, kámo, to je prostě kočičák. Podívejte se na něj, kámo, to prostě už poznáte z dálky, že to je blázen. Podívejte, jak běhá, to je prostě goofy ass, kámo, běžení. Tak co? Oh, holy shit. Oh, bože, mi to fakt půjčí. To si děláš srandu. No tak to si děláš srandu. Oh, let's go. To si děláš srandu. Počkej, kámo, můžeme vyzkoušet takovou speciální věc, počkej. A teďka jezdím na hoverboardu a u toho jezdím na Titanicovi, kámo. Vidíte, to ve videu, kde kouším bugy a jsem takhle nejrychlejší, co můžete být ve hře. To je i rychlejší jak hoverboard, vidíte, že letím úplně mega rychle. Jsem na Titanicovi a ten Titanic ještě jezdí na hoverboardu. Tak to je extrém. Dangles, to je největší homie, co můžete potkat, ježiš, chci vám si ukázat jednu věc. Tak když sundám toho Titanica, pojď Titanica, lítám ve vzduchu. Co mě zajímá, jestli tohle vidí i Dangles, nebo ne? Říkám, možná napíšu, vidíš to? Abrakadabraka, kámo, co se dá dělat v percivátoru, on to očividně nevěděl. Já tě zabiju. Ne, kámo, nezabij mě, Danglesy. Já ti kontakt svojí mamku. Já nevím, jestli tohle úplně v pohodě. Nebo to trénink pasy. Schválně mě zajímá, co do toho budou říkat ostatní, že mám konečně Titanica. Doufám, že mě pochválí nebo něco. Že budou úplně. Co? Doufám, že budou závidět za to, že mám Titanica. Nikoho to nezajímá, kámo. Ať vás to zajímá. Jeď se stále, to fakt nikoho nezajímá, že mám Titanica. Víte, jak dlouho jsem na tom pracoval? Jak dlouho, kámo, jsou to rád 3 měsíce. A konečně. Já si myslím, že perfektní čas ještě trošku Dangles se potrolit s tím, že mu řeknu, že už mu to nevrátím a uvidíme, co mi na to řekne. Čau. Ale mega se mi ten Titanic líbí. To rozhodl, to nechám. Jo, je nejlepší, kámo. Tak to je mega chudák, ale kámo, že nejlepší, že jo, má prostě mega. What? Nebo šum sry. V Robloxu neznám bratra. Gemy jsou gemy. Není to nic osobního, kámo. On se mě, nedal si mi číslo na mamku. Nechal si se napálit. Tak podle mě teďka nedal si mi číslo na mamku. Ty skemere. Jo, tak ale tak teďka podle mě hodně naštvaný, ale co ti udělá, kámo? Já teďka, kdybych mu to reálně fakt nechtěl vrátit, tak bych mu to prostě nemusel vrátit. Samozřejmě mu to vrátím, protože kámo, to je věc na několik tisíc korun, ježiš, ne,
nejsem fakt jako to už ten reálný zloděj, když prostě něco ukradne. Dojde si pro tebe dnes. Sakra. Hej, on je fakt naštvaný, kámo, podle mě. Ještě jsem mohl něčem vytrolit. Ještě jsem mohl říct, hej, tak tady máš zpátky, nezlob se. Uvidíme, co na to napíše. Dáme mu tady to Nightmare Spirita, který vypadá jenom trošku podobně. Tak dáme rediskovat, jestli se toho všimne, protože jsem tam dal. Jsem tam úplně něco jiného. Yes, už jsem se bál, neříkej, že se to nevšiml, kámo, to nemůže být tak blbej, ne, sakra. On to fakt zase nevšiml, že to je temej. Tak se. Tak jo, tak to je fakt líto, kámo. Je to, pojďme takhle za něj, vytáhneme toho Titanika, skvěle, jestli se tam všimne, že se, že úplně vedle, že ho mám pořád u sebe. Ona má cenu 11 trilionů. Já si srandu, nevíc než tvůj život. To podle mě extrémně naštěný, že píšu to na někomu free. A se tam schválně do banky, aby to neviděl. Jest to je fair. Tak jde to teda do banky. Já si nepamatuju, já jsem ještě neskoušel dávat huge do banky. Ale jde to nebo to nejde? Sakra, to tak to už moc nic neukáže. Víte co, nebudeme na to ten trade, jdeme mu to dát. No a děkuji, že jste se koukali na tohle video, pokud se vám líbilo, tak dejte odběr na kanál pro víc takových videí s YouTuberama. A jo, my se uděláme zase v dalším videu. Čau.